Čau, já jsem se Neček 11 z Gamekeeper.cz a já vás vítám u dalšího pokračování ze hry Farming Simulator 19. Takže vás vítám u Farming Simulatoru 19, u modifikace Seasons, respektive si budeme klasicky hrát na našem singleplayer saveu, ale budeme si zároveň ukazovat i modifikaci na roční období. Na to jsem hodně zvědavý, protože to je modifikace, která poměrně dost ten gameplay tam ovlivní a změní. A v 17 jsme s tím nějakou dobu hráli, možná si to pamatujete někteří, hráli jsme s tím tuším do té doby, než jsme šli do té platinové edice, teď se nejsem úplně jistý už, ale vím, že v Čmelákově jsme to už určitě neměli. Myslím, že v platinové edici taky ne. No a máme tady teďka, když jsme to zapnuli, tak tady máme první věc, což je reset růstu, protože načítáme vlastně save jakoby starý, který tam už měl nějaký progres. Tak jo, že by bylo dobrý, aby se to resetlo ty pole, you will lose all crops. Doufám, že tím nemysle, že ztratíme jako, že to úplně jako ty pozemky. Ale prostě jenom asi ten stav toho zřejmě hádám. Já zkusím dát reset a uvidíme. Radši víte co, aby to fungovalo v pořádku všechno. Asi to bude jakoby jistější takový. Pozemky je jen to, co máš na poli, jasně. A budeme to muset znova i zasívat? Zorat a zasívat se to bude muset? Ajajaj. Tak to nevím, ale zase aby nám to nějak nepochcípal, no. Ale tak jako zase, vyloženě to resetnout je škoda. Ale my jsme vlastně minule sklízeli, takže by to možná vadit nemuselo. No, ale máme tam jakoby jsme tam se hnojili s tím. Pole 10 jsme hnojili, ale pole 21 je sklizený. Hele, tak já to zkusím nechat růst, protože my máme fakt celý pole, celý to naše pole zasetý, tak by to bylo asi trošku blbý. Jakoby o to přijít a v nejhorším nám to prostě uvadne, no. Safe mám když tak zazálohovaný, takže já myslím, že se zálohuje i sám. Takže to by mělo i v pohodě. Cool. Mám tady když tak i ty krasu. Tak to vypadá docela vtipně. Mám tady když tak daný i mod na pohled ze třetí osoby. Celkem lol. Ale taky fajn, že to tam takhle můžeme přepínat. No v každém případě můžete si všimnout, že v pravém horním rohu se nám hodně toho změnilo. Jo, máme tady teplotu vidět, zvlášť a teplotu půdy. Máme tady vidět samozřejmě roční období, že máme early spring. A je toho tady celkově mnohem, mnohem víc, ty kraso. A i tady koukám v těch informacích o poli, tak je toho hodně navíc. Takže to bude docela zajímavý, jako ty kraso. Zároveň jsme si sem dali i a protože až samozřejmě tam bude mít třeba zimu a bude nám tam sněžit, tak aby jsme to mohli něčím odhrnovat a tak dále, tak jsme si tady samozřejmě dali, myslím, že to bude v různé asi. Jo, tadyhle máme mod. Jasně. Takže koukám, že můžeme tam solid vlastně a máme tady i právě radlici na sníh a pak tady koukám, máme tenhle ten přístroj, který nám umožní získat nějaké informace různě třeba o stromech a o všem možném. Takže to bych si zrovna koupil, stojí to teda 5000 a my teďka máme ne až tak extra moc peněz. Dobrý, já to nebudu hned kupovat, protože jako teďka zase tak moc si vyskakovat úplně s financema nemůžem. A trošku se obávám, jak to bude s tím polem 10, tam jsou sový boby a docela jsme na tom chtěli vydělat, ale jako docela to roste, tak uvidíme, ty krása, tady jsou nový i stavy, to bude ještě zajímavý, ty krása, bohužel je to teda v angličtině, protože čeština se tam zatím nedávala, možná by bylo lepší bývalo si tam dát češtinu, protože už nějaká na to vyšla, ale tak když tak si ji tam dáme potom později. Krása, jsme podívat, není tady prodej sněhu? Není tady prodej sněhu, to je smůla, jo. Ale to je jmenu toho seasons, jo, ono by nám to asi napsal i tady, jo, jasně. Alt S. A ano, tady je hlavní menu toho Seasons, to znamená, tohle vypadá podobně, jako jsme byli zvyklí právě třeba v 17. To znamená, vlastně vidíme tady celkově znázorněný, kdy máme jednotlivou plodinu zasívat a kdy máme sklízet. A já budu velice doufat, nosový boby, koukám, nejsou úplně ideální. Zasívat se má tady a jako sklízet tady. Takže teďka ty sojí buby budou asi rozhozený, ale já jsem je nechtěl jako vyloženě resetnout a prostě doufám, že to s nima projde dobře všechno a že se to nějak tam uspořádá. No, uvidíme. V každém případě to pole jedno, který máme sklizený, to naše u těch přístřešků, tak tam bude moc podle toho celkově zasívat. Máme tady samozřejmě roční období, jasně, a máme to vždycky celkově i různou tu dílku, myslím, že se to dá pak i nastavit ta dílka těch ročních období, pokud se nepletu. A
tady koukám, vidíme i počasí, tyjo, rychlost větru a já něco všechno, prostě spoustu věcí. A i koukám ty teploty, tady vidíme, jaký budou teploty. No, to bude zajímavý, tyjo. A pozor, ty kráso. Tady máme přehledy toho, jak jsou odolní. Jasně, takže jak je to odolný proti chladu a tohle to je proti suchu, když bude sucho, když nebude pršet. Tak to tady celkem vidíme a zřejmě i v jakém stavu, jestli jako když je to ještě čerstvě zasetý, prostě jako semínka, nebo když je to prostě mladý, anebo prostě vyrostla. To budu překládat úplně debilně, rozpadá rostlina, řekněme, no, to je jedno, ale chápete, jak to myslím, že jo. Takže docela cool. OK. Je to tady všechno takhle rozvinutý. Nevím, co přesně znamená to non, jakože prostě, že v háji, že jako začne mrznout a prostě ryb, asi zřejmě, tak něco to znamená, nebo jestli to je jakože to tam tomu v tom nehraje nijak roli. Pak tady máme, koukám, přehledy ekonomiky, jo takhle, počkej, to je, jak se asi zřejmě, jestli to chápu dobře, jak se jako mění cena s těma ročníma období, chápu to správně, asi zřejmě, jo, tak to je hustý, že to na to má i takhle vliv tam, jo. To ani nevím, jestli bylo v 17. A potom tady máme, koukám, planner. Jo, tady se můžeme naplánovat asi. Jo, takhle. To si tady můžeme přímo naplánovat, co budeme kdy zasívat. To je prostě jenom pro nás, takhle. Jo, tady je délka ročního období 9 dní. Můžeme to zkrátit. Vlastně, rok má 4 roční období, ty krásy, to bych neřekl, tyjo, to by mě nenapadlo. Dáme 3 zatím a pak to když tak počkej, kolik se dá dát, nevím, 2. Tak dáme zatím 3 a uvidíme, pak to když tak změníme. Takže momentálně bude asi důležitý, já si fakt budu muset koupit ten nástroj. Bylo by to asi docela potřeba. Jo a my to tady koukám, vidíme i co kdy bylo zasetý a tak. A ono by bylo asi dobrý pak to různě, jakoby, prostě střídat tam ty plodiny na těch polích. To se asi zřejmě i v tom planeru, když tak zjistí, jak jako má to smysl střídat a tak. A když tak, čekaj, když mám tady osiva. WTF? Jo, ono je to v tomhle tom. Aha, jo, kdybyste se divili, no tak to je trošičku problém, jo, kdybyste se divili, proč mám tohle. Já jsem si tam dal mod jako fotomod, modifikaci na fotomod. A on je to jako cool na focení takhle, jo, je to mega cool. Ale nevěděl jsem, že to je daný tady do toho. Takže to je trošičku, doufám, že tam teda, myslím si, že pak nemůžeme ani customizovat ten stroj, když to je aktivovaný, takže to jsem si úplně aktivovat nemusel, ale my teď stejně asi nic moc kupovat nebudem, takže to se hned zavládnem bez toho, dobrý no, uvidíme, ehem. Dobrý, takže já to koupím, yes, je to normálně jako přístroj prostě takhle, takže cool. A zřejmě asi když na to takhle nějak, počkej, to nám řekne asi, aktivovat takhle, tady nám to nic neřekne asi. Počkej, schválně, zkusíme jít ke stromu. Tady strom by to mělo taky prej, evidentně. Nevím, je to divný. Počkej, já to musím držet možná. Jo, já to musím držet, aha, dobrý, tak nic, já to musím držet. Tak to jo. Aha, cool. A tady vidíme všechno možný, jo, dokonce i jako umístění, jasně. Potom tady máme, jo, tady je, kolik je vody v tom, kolik je vody v té půdě. Tady je 10%, což není zrovna teda úplně ideální, protože pokud se nepletu, tak tam bylo psáno, že by to nemělo být pod 12% ideální, že se to potom dost jako zvyšuje ta náročnost na to, respektive jak je to moc háklivý prostě na to sucho. Takže to není zrovna úplně dobrý. Hej ty kráso, co to je? Proč to bude vypadat nějak dobře? Nebo jsem divnej, že ta voda vypadá nějak jinak, úplně RTX on, co to je, ty krásno, nějaký úplně odrazy brutální, co to je. Mod mění textury vody, nebe a vegetace. Tak možná proto nějak jako celkově v tom celkovém důsledku. Je fakt, že už jenom když se podíváte i na ty stromy, tak prostě jako, jelikož máme brzký jaro, tak ještě tady nemáme vyrostlý ani listy prostě. Tady keře teda, ty to nějak nezajímá, ale ty stromy jako ty to tam takhle mají, takže to je docela cool jako, to je docela cool. Schválně, když si zkusíme ten nástroj, ten měřící, tak já to schválně zkusím na ty palety, tak tam vidíme přesně, kolik tam toho je. To je hodně cool. Můžeme i třeba stroj, asi ne, co? To je škoda. Ale můžu i takhle, no information, nevíš nic o silnici, jo, no to se teda divím. Dokonce i na barel to funguje, vidíme, kolik tam máme nafty, to je hodně cool. Je to fakt hodně cool. Dobrý, hele, takže teď si to musíme nějak rozplánovat, to znamená, trošku se bojím, co s tímhle polem, jako. Nevím teda, jak dopadne to pole 10 upřímně, to si jako nejsem vůbec jistý. V každém případě
tady jako by jsme to mohli skultivovat určitě, si myslím, jako tady určitě jako skultivovat můžem. Jestli bychom teda neměli to ideálně i sorat, ale já to nechám jenom skultivovat. Jako když se podíváme na tohle, tak nic o orbě tady psaný není, tak doufám, že by nám to řeklo, ale potřebujeme tam vápno. To bychom asi tam měli dát zřejmě. To by asi chtělo. Takže vápno tam si dáme. A potom skultivujeme a nakonec, jo, my tam máme ale vlastně to přímý setíce, takže s tím si to musíme ještě rozmyslet, ale když se podíváme teda na ten kalendář, tak my můžeme zasívat teda teďka jakoby ne úplně všechno, ale jako velkou většinu už klidně zasít můžeme. Záleží teda samozřejmě ještě na té teplotě. Momentálně máme teplotu 4 stupně půdy, což momentálně splňuje akorát tráva, takže asi budeme muset počkat ještě, až se trošku oteplí, nebo respektive podíváme se na teplotu. No, průměrná teplota 6 stupňů, jako ono to potřebuje, většina z toho potřebuje 5-6 stupňů, záleží, co bychom tam zasívali. Kdybychom tam dávali třeba, co by tam nedáme teďka, dáme tam třeba pšenici, tak tam bude potřeba 5 stupňů aspoň. A 5 stupňů, jako to už teďka většinou bude, když se pojďme radši na minimální teplotu. No, pak se třeba má ochladit, ty kráso. To se trošku bojím, ale ono to jako zvládne asi. Doufám. Ono to jako přežije. Doufám. To se pozná. Ale asi bych s tím zase tím počkal ještě na ten další den. Dobře, hele, tak já bych řekl, že asi prvně bychom mohli začít, já si vezmu třeba tady toho kejse, a bylo by asi rozumný nejdřív se postarat tady celkově o... Čekat, bacha, o to vápno. Myslím, že to teda ještě budeme muset doplnit. Takže pojedem asi teďka zřejmě k nějaký té scénice s vápnem, takže asi tady k té. Tady k té dole. Jako určitě nám to hodně změní ten gameplay. Možná to bude trvat všechno jakoby deal, ale zase na druhou stranu to bude myslím se docela fajnový jako. Protože ačkoliv to bude trvat všechno deal, tak zase na druhou stranu prostě to bude takový realističtější a bude to zase o něčím jiném. Myslím, že brzy zkrachuješ. Doufám, že ne, hele, jako momentálně, jak jsme na tom s tou půjčkou? To je dobrý, jenom 635 tisíc. Jako, tím, že tady máme tu docela brutální půjčku, protože jsme samozřejmě počítali s tím, že to budeme hrát trošku jinak, když jsme jakoby si brali tu půjčku, tak jakoby, úplně nevím, přehoď si kola, to bychom mohli. Tak až cestu zpátky. Každopádně jsem na to teda docela jako zvědavej. Jak to zase zvládnem, v nejhorším by se dalo to polepět třeba prodat, že jo, ale to zase se mi úplně nechce. Ale já se fakt trošku bojím toho, že není resetovaný ten stav těch polí, ale kdybychom to museli resetnout, tak tady bychom to resetli, tak bychom to museli ještě zorat potom určitě. A pluh tam třeba ani nevlastníme. Tady je stanice s vápnem, takže sem kasy zajedem a schválně doplníme tady, uvidíme. Doufám, že nás to nezrujnuje. Ono to není tak drahý. Možná bychom nemuseli to naplňovat celý. Já to nechám takhle. To stačí. Celý to naplňovat asi nemusíme. To bylo asi zase zbytečný. Už takhle jsme tam toho dali až. To tady na tomhle místě jsem snad nebyl. Ne, kecám, když jsme tady prodávali, tak tady jsme byli. Tak tady jsme určitě byli. Tak to tady nějak projedeme, já to tady super způsobem otočím tudy. To bude asi úplně nejlepší. No a zčeknem ten traktor schválně. Stavíme se v obchodě a možná přehodíme ty kola zrovna. To bylo asi rozumný. Jo, mimochodem, co musíme udělat, vy jste mi psali pod minulý video, že jsem zapomněl, jak se opravit u kombajnu tu lištu, takže to bychom měli udělat. A jinak údržby se dělají teda po 20 motohodinách. Zřejmě teda to mysleli tak. Že by mysleli 20 hodin prostě herního času, to by byla docela kravina. A 20 hodin herního času to asi taky těžko, takže myslím si, že mysleli 20 motohodin prostě. Hele, on je tady repaint prostě tlačítko, to je cool. Opravit 312 a repaint. Co? Tak to ani náhodou. Tohle je špinavý, jenom to nevadí. Spíš takový ty lehký odřeniny, ale tak to je hodně vymakaný, ty kráso. To je hodně vymakaný, tak já to nakonfiguruju a změním tady. Kamo, já teď nezměním ty kola, teďka, proč jsem si dal sem ten debilní mod, já se musím, teda on je dobrý, jako jo, na to focení. Ale jako, nechce se mi restartovat hra, jakoby, abych si to odebral, takže to by cool, byste si to mohli tam nějakým tlačítkem třeba zapnout nebo vypnout, no, ale třeba možná to jde, já o tom nevím, ale jako je to dobrá věc, jo, říkám, na nějaký focení nějakých fotek to musí být super, ale není to zrovna úplně to, co jsem teďka potřeboval, jakoby, no. No, bude to docela drsný, jako. Takže, k
Která strana byla to? Já se radši pojám tady. Která strana byla potřeba? Vápno na téhle straně, OK. Tak to zapnem. Hodíme sem vápno. Možná by nebylo špatný vzít do toho nějakou misi. Jestli tam teda bude nějak rozumně ta mise, protože jestli na to bude mít vliv, nevím jak to tam přesně bude, protože tam ty ostatní pole asi nejsou taky úplně synchronizovaný s tím ročním obdobím jakoby. Já se zkusím to dělat teďka tak, že nebudu zpomalovat čas, nechám opravdu, jak tam psali, jako by to doporučený, že tam bude rychlost pětkrát a že tam bude to roční období takhle nastavený jako defaultně. Tím pádem teda jako bude trvat asi docela dlouho, než se nám změní roční období. Ale zkusíme to, uvidíme. Když by to nějak nevyhovovalo, tak to když tak dáme kratší potom, to ještě uvidíme. Myslím si, že v 17 jsme to určitě měli kratší daný. To jsme to podle mě měli daný fakt opravdu na těch, na ty tři, že tři dny jako trvá jedno roční období. Ale tak uvidíme. Tak. Ale jako mně se to líbí celkově prostě jako tento roční období. Je to prostě zase, hraje se to trošku jiným způsobem a myslím si opravdu, že fakt jako doufám, že když prostě Giants sdíleli i tuhletu modifikaci, mně by se prostě hrozně líbilo, když by třeba v dalším Farming Simulatoru, já vím, že jsem to říkal už v 19, ale až bude Farming Simulator 21, tak by byl strašně rád, kdybyste si třeba při zakládání nové hry mohli vybrat, jestli chcete jako mít, dejme tomu, jako vybírali byste si nějaký ty přednastavení, jak tam jsou i teďka. A pak byste si vybrali, jestli chcete hrát jako klasicky ten farming, jak byl vždycky, anebo prostě s ročníma obdobíma a prostě klidně by nějak spolupracovali s autorama týhle modifikace. A prostě jednoduše by to tam bylo takhle daný, hele dobrý, už vápno, už jsme se to zbavili. Prostě jednoduše by to tam bylo aplikovaný takhle a mohli byste to normálně tam mít takhle ty roční období a prostě to by bylo podle mě fakt jako hustý, protože to je podle mě věc, která by prostě měla být normálně jako ve hře, normálně ve Farming Simulatoru prostě od začátku. Ideálně. Bylo by fajn, kdybyste si to mohli vybrat, jestli chcete hrát tak nebo tak. Tohle teda máme, takže to je v pohodě. Takže co se týká naší půdy, tak ta nic nepotřebuje, není teda nijak ani pohnojená, ale to budeme řešit až při zasívání zřejmě, protože jednou budeme zasívat při sklizni. No a nevím, jestli teda s tím pádem, teda při sklizni VTF, při sklizni fakt ne, ale nevím teda, jestli dokážeme úplně jako dosáhnout toho třetího stavu tam, toho pohnojení, protože jednou budeme hnojit, když budeme zasívat, pak budeme hnojit tím postřikem, nebo respektive jako tím tekutým hnojivem a jako třeba krávy a tak nemáme, takže to úplně nevím, jestli tam dáme ty tři stavy, no to uvidíme. Teďka bychom si měli tak nějak zvážit asi, co tam potom budeme zasívat. Jakože spíš s tím počkáme asi do toho dalšího dne. Nevím, jestli občas třeba nebudeme ten čas opravdu zrychlovat, to fakt uvidíme ještě. Já jsem se chtěl podívat na tohle. No, myslím si, že... Ale ono začíná pršet, nebo co? To tak přišlo. Ale dneska nemá pršet. Ne. Bude sice zatažena celou dobu, ale pršet asi nemá. No, minus nula? WTF, jak je rozdíl mezi nula a minus nula? To je trošku divný, ne? OK, no. Tak, 3, 3, 7, 3. No, já bych počkal na ten další den a to pak bude. A když se podíváme teda semka, jak to vychází s tou odolností vůči tomu chladu, tak nejlíp na tom zdá se prostě jako asi tak nějak to, co jsme pěstovali, no. Pšenice, ječmen, sojí boby asi nejsou, no, ty nejsou moc odolný na to, ty vole, počkat, ale... Tak to se trošku bojím o ty sojový boby teďka teda jako, jak tam jsou vyrostlí, ale oni jsou jako v tom mladém stavu asi, no to teda taky není zrovna úplně výhra asi. No prostě budu doufat, že to přežijou, no, se pozná. Hold prostě jako, to bude trošku ryb. A když se podíváme tady, no tady je to tak nějak stejný, no, takže jestli pšenice, ječmen nebo oves je podle mě asi tak nějak jako jedno, jestli budeme pěstovat, to je fakt jakoby úplně jedno, co z toho dáme, co se týká těch podmínek. Zřejmě, nebo já respektive koukám, že oves je lehce odolnější, teda odolnější, naopak náročnější na tu teplotu. Takže bych dal asi pšenici nebo ječmen, když se podíváme na ekonomiku. Nejvíc se to bude prodávat, koukám, tadyhle na začátku zimy. Takže to pak budeme prodávat asi tehdy, teda jestli do té doby přežijem. Ty vole, to bude docela jako výzva teďka, protože jako, jak přejdete takhle na to roční období, a na tom se, kde jste tak nehráli, tak to je fakt jako docela brutální s těma financema potom jako. A třeba soja se koukám prodá nejvíc tady, ty krásu, hustý. No tak dáme pšenici. Dáme pšenici, ale budeme čekat ještě na ten další den, to bude asi nejlepší. A to bude asi v pohodě. No co ale můžeme teoreticky udělat teďka, tak můžeme posekat trávu. To bychom mohli, sice sekat takhle na jaře trávu mi přijde jako trošku lehce kravina, ale
tak co, no. Ale já fakt pořád přemýšlím, jestli si to nemáme resetnout, ty kráso. Jako ty, ten stav těch polí, protože já mám pocit, že to tady potom bude takový hrozně všechno rozhozený a že si neužijem pořádně ten plný potenciál. Bude to lepší, asi jo, co, protože takhle to bude takový, že to budeme mít tak jako na půl a prostě pořádně si to nevychutnáme, no. Reset, jo, takže teďka dáme reset. Teď teda musíme pořešit následující věc. Teď se možná změnili předpovědi počasí, je to možný? No, je to tak nějak podobný, možná trošku jiný. Asi trošku nelehce jiný, ale v každém případě tu jako bavlna třeba, tak tu tady pěstovat na té mapě nemůžeme vůbec, koukám. A cokoliv tři taky vůbec, ne? Prostě na tuto mapu není, s tím prostě smůla. Údajně. A to pole 10 ti ostalo, lebo to... Na mapě to bylo vidět, že to ostalo. A jo, ono to zůstalo. No jo, vlastně, počkej, ale... Ne, nezůstalo. Ono se akorát neresetlo hnojení a tyhle věci, ale to, že tam reálně nic neroste, tak to tak bohužel je. Takže tam to, takže to nezůstalo. Takže to pole 10 je tím pádem ryb, ale prostě ono jinak, pokud chceme dát s ročním obdobím, tak to moc jinak nejde, no. Hele, já jsem zvažoval jednu věc. Já si totiž upřímně nejsem jistý, jestli přežijem sezónu, pokud se necháme to pole 10. Takže já jsem zvažoval to pole 10 prodat. A ono zase by se to docela vyplatilo to jako mít, jo, jenomže já se bojím, že neustojíme tu sezónu prostě. Nebo tu roč, to celý to, ten celý rok, že nepřežijem, protože my máme tak obrovský splátky tady. A když bychom prodali to jedno pole, tak bychom mohli ne všechno, ale velkou většinu prodat a bylo by to pořešený. Jak je to vůbec s misema tady? To mě docela zajímalo, kde jsou mise, tady jsou mise. Přeprava, přeprav, položky přeprava z dům pro hosty a balíkování, posekat trávu. Asi to je tomu taky přizpůsobený evidentně nějak, nebo tady nechal jenom pár základních, nebo nevím. Radši prodej tu 21, ale tam máme přístřešek. To se mi zase nechce jako. Navíc to je nám jakoby tak nějak k ničemu prodávat, protože to jako to nám taky trochu pomůže, ale nevím no. Ale zase tady to máme, to já nevím. Já teď to musím tady promyslet, jak to uděláme, hele jako. Mohli bychom teoreticky klidně posekat tu trávu. To jako ničemu nevadí. A uvidíme prostě v průběhu sezóny. Co se týká toho zasívání, kdyby bylo ideální zasít, tak ještě ta teplota prostě není úplně ono a ono to teda taky nebude pak úplně lepší, koukám. Nebo to prostě risknout, že to bude v pohodě, že to přežije. Jako to, jak je to na to, ono to není tak extra háklivý na to. Řepku můžeš, ta se aj dobře prodává. Jako řepku bychom taky mohli, no to je fakt, no. Takže řepka a je. A je. Tak dáme řepku, já to možná rovnou zaseju asi. Sice ta teplota, jako teplota půdy je 4 stupně, potřebuje to 5 stupňů, je to velká chyba? Nebo to přežije? Jenže ono by to trvalo, kdo ví jak dlouho, protože když se podíváme, kdybychom to brali podle té minimální teploty, tak teď teda 4, 2, 4, 6, 4, 3, 2, 1, no v noci bude samozřejmě chladno. Ty minimální teploty nejsou úplně jako ono. Tady nikdy, ale to bychom čekali hrozně dlouho, ty krása. Jo, a to zvládnem asi. Řepka, že se hlavně na podzim. Tak snad jo, tak budeme doufat prostě, no. Tak to zvládnem, dáme prostě řepku a budeme doufat, že to přežijem. Tak já si na to použiju ten slabší traktor asi, tyjo, tak mě fakt deprimuje ten pohled. To z té třetí osoby. No a můžeme do toho. Nevím, jak to bude s tím větším polem, jako fakt kdybychom to nějak utáhli záhadně, tak by to bylo dobrý. Nevím, jestli ještě mám nějaký rezervy, jako můžem si ještě půjčit evidentně trošku. Kolik si můžeme půjčit maximálně? No moc ne teda. Já nechám, ať nemáme zbytečně ty peníze, jak jsem říkal, lepší je mít i v bance takhle. Mohli s tím si trošku změnit i ty půjčky, jak fungujou. To bylo docela cool. Tak. Já to rozložím. A schválně se hrneme do toho, takže naše první zasívání tady. Jo, počkej, my to možná budeme muset ale opravdu zorat, i že jo, to jsme vlastně říkali. No hele, zkusíme to, ale myslím si, že to nepůjde. I když zase, když jsme to pole kupovali, no ale ono to bylo už v nějakém stavu, no. No je dobrý, hele, jde to. Tak nic, dobrý, v pohodě, jde to. Hele, tak já to dám tak, že tady zatím najmu zaměstnance, zajmu, jsem malem řekl zajmu. Tak, ať maká. A s těma zaměstnancema bychom taky teda měli asi trošku šetřit, abychom s těma financema nějak vycházeli. Ale teďka tam nahodím zaměstnance. A mezi tím bych se vrhnul tady trošku na sekání trávy, kterou si třeba aspoň trošku přilepšíme případně, ale to bychom teda museli mít ještě
No, list na balíky a uvíječku, to což teda nevím, jestli je úplně reálný zvládnout, no. To teda úplně jako nevím, no. Já jsem si říkal, že bychom sekali trávu, ale my nemáme závaží žádný. Evidentně ne. Je zničený ten traktor, no tak to bychom asi mohli pořešit teda, no, tím pádem. Když bych si, hele, já si hodím dozadu třeba místo závaží prostě třeba tohle. Ty postřiky, no jasně. To je prostě místo závaží jenom. A nebo počkat, když si bych se mohl dát tu jednu sekačku dozadu. Tak. A schválně. Když se tomu nějak moc sekat nechce, počkat. Jestli se to opravdu nedojde, se to valo i to počkat. Já si vezmu zase ten nástroj. On to nevypadá úplně vyrostle, jako by teď už. Je to, aha, ona to má 33%, ona to opravdu se resetla i ta tráva tím. No tak to tím pádem neposekáme nic vůbec. Mně to nedošlo, že se to resetlo teda opravdu, ale aspoň. A přijel jsem to vlastně kvůli tomu resetnul, aby to dávalo větší smysl. Počkej, co provádíš, kámo? To byla jsem omylem najmul zaměstnance, totiž dobrý. To by asi nebylo úplně ono, jakoby. Tak to jsem měl sice moc pěkný plán tady, ale s tím jsme to taky úplně nedomysleli. Co se dá dělat? Tak já ho tady parknu, nebo budem dělat zatím transportní mise, ty jsme tady ještě nedělali. Případně mise nějakou s tím balíkováním. Počkej, ale jak, co tam chtějí dělat, když tam není vyrostlá tráva, vtf. Posekli trávu na poli 3? Už já nechci nic říkat, ale to jakoby úplně asi neprojde, se obávám. Tak tu mise radši nebudu přijímat ani. Ale přepravu bychom mohli zkusit přepravní misi přitom, protože ty jsme ještě nedělali. Aspoň si trošku přilepšíme tam. Přeprav položky z vesnická pila do farmář Hans. Kde je farmář Hans? Tady to máme. Vesnická pila, počkej, to je jedno místo. Jo, tady. To je asi zřejmě odsaď zřejmě ten žlutej do toho červenýho háda. Předpokládám. Já vůbec nevím, kolik tam toho je, počkej, já se podívám. Protože mám pocit, že to nějak měli, že tam má být víc palet nebo něco v tom stylu. Jak pak nám to tady vypadá? A jsou tady 4 palety takhle. A ty máme odvést, OK. Tak tím pádem je to jednoduché. Protože si vezmeme tenhle traktor. Nahradíme to, prohodíme to. Ať máme traktor s čelním nakladačem. Samozřejmě, protože to na to bude potřeba. Ty vole, to je nějaký nahnutý, ne? Nebo se mi to nějak zdá? Ty vole, to je nahnutý jak svině, to je úplně zatížený totálně. Ty vole. Jsem to nějak přehnal, ne? Tak, hele, tohle tady nemám teďka. Je dobrá hodina, to mý zaměstnance, není tam případek přes čas, takže je to v pohodě. Zkusíme odvést tu misi. Jako bude to takový lehce na dlouho tam. Oprav ten fend, jo, to bychom mohli opravit toho fenda, asi to uděláme, hele. Hele, já si vezmu čelní nakladač zrovna i. To bude poměrně nutnost, já jsem to tam úplně zahodil, počkej, co, jak jsem to mohl připojit zároveň takhle. Nevím, co jsem to provedl, ale to úplně, počkej, teď jo, já to chci, ne, počkej, ono to mělo totiž připojení až už na tom čelním nakladači zřejmě, tak to jo, potom. Proč stojí ten týpek tady? Blázen, ne? Akorát, že, počkej, co, najednou mu hráblu a jede. Nebylo to kvůli němu, že ne, kvůli tomu zaměstnanci, já se obávám, že jo. Hele, jakoby, obávám se, že bude muset vyložit ty palety. Počkej, co, proč tady máme ještě nějaký zbytek sklizně? To prodáme, ne? To asi pak hromadně, ani nevím, co tam máme, ale možná by bylo dobrý uvolnit tulečku nějak, jakoby. Já to budu muset vyložit, se obávám tady. Protože ono to jinak, jakoby, nebude moc úplně použít. Když ono se to tam, ne, počkej, když ono se to tam vejde. Já to tady nechám, ono se to tady vejde, hele. Já to nebudu vykládat. Beru to zpátky. To tam naložíme k tomu prostě. To použijem, víte co, to je v pohodě. Dobře, tak skočíme nejprve do obchodu. Ať si to opravíme, ten traktor. Čekat, takhle já to dám opravit. OK. Kolik by stál repaint? Pěkný. Každopádně opravený ten traktor hezky je, což jsem rád. Takže bude úplně teď úžasně jezdit určitě. Jsem byl dobrý občas ty stroje i umejt třeba, no. Možná tady není žádná veřejná vápka třeba, takže já to bych si to musel pořídit. Kdybyste přijeli prostě do vápky normálně, nějakou benzinku, byste přijeli prostě úplně s nějakým třeba pluhem a začali byste to tam prostě úplně omejvat. Mám pocit, že tam je i napsáno jako, že tam nemáte jezdit prostě jako s nějakýma, s něčím novým, co je nějak extrémně zašpiněný třeba. Úplně byste prostě tam přijeli s tím úplně, že to tam umejete, tam úplně čpete všechno, ty krásy. To by bylo super. Moc se tomu až moc chce převracet. Počkej, tu byste teda taky projet, že jo? No jasně, že jo. Musím jako po té cestě samozřejmě. Ještě tak pokácíme nějaký stromy a z toho taky můžeme lehce něco vydělat. To by jsme mohli. Tyjo, v této části jsme tam snad ještě v životě nejeli, mám takový pocit. Nebo jsme tady nebyli
už hodně dlouho. No, tak schválně, kde pak to máme? Tady. OK. Tak si to tady profesionálně naložíme. Je zase pole 10. No, záleží, jestli ho budeme chtít prodat nebo ne, ale asi by to bylo lepší to jako nechat, no, protože jako ta investice, já tam asi dám toho zaměstnance, no, ať to zase je pro jistotu, protože opravdu to zasívání, nebo respektive ten zisk z toho jako bude docela vysoký asi potom. Profi, ty kráso, to je profi. Jo, drží to. Tak jo, přejedu s ním. A uvidíme, kam až s ním dojedem. Respektive doufám, že dojedem až na to pole, jakože ten traktor tolik v háji není, ne. Ale údržbu jako nemá úplně celou, koukám. Nedávali jsme tam nějak tady údržbu, nebo to jako se to tak vyždímalo hned, nevím. Budem potřeba dělat údržbu každou chvíli s takovou, ty krása. Se bude potřeba dělat i pravidelně zřejmě teda, no. Já tam dám taky řepku. Tím snad zisk nebude vůbec špatný. Sojový boby jsou taky dobrý, ale tady je to trošku jakoby náročnější. Tak jo, asi já bych upřímně zvážil změnit ten směr toho. Když ono tady je ten svah jako tady taky a tam taky, no nevím, no jako a zase se to bude muset častě otáčet. Co myslíte, má smysl nějak měnit ten směr toho? Jakože myslím, že bychom dali jakože jakoby povrstevnice, ale ono tam zase to jde tak jako debilně nahoře. Takže nevím, jestli to má úplně smysl. Tady koukám, máme nějaký lehký plevel. Ale doufám, že toho se tím zasíváním zbavím na nějak záhadně. Já jsem si už teoreticky mohl změnit ty kola, ale to nevadí. To dáme takhle asi, to se zvládne. Ten Chris to zvládne. Co mu zbývá taky, že bude muset. No. A teď si musíme poradit znovu s tímhle tím problémem. Hele, a teď to projde, ty vole, to stálo za ty prachy, ty vole, taková, takový úžasný nakládání, to fakt stálo za to, jako. No, ale pozor na to. Teď můžem, ty vole, BTF. Je to krásně naložený, když tak, jo, kdybyste to nepoznali. Teď můžem jet do cíle. Úplně wow. Úplně dívejte se na to, úplně wow. To je úplná bomba. Když to bylo tak, že se převážela jenom jedna paleta, teď už je to ale tak, že se převážejí nevím, jestli vždycky 4, ale prostě větší množství. Asi hádám, že vždycky to budou 4 asi. Což je takový aspoň, že nevím, jestli za to i víc peněz, ale to myslím taky. Snad nebude vykládání, doufám, že to nebude takový problém. Snad ne. Doufám, že tam přijedeme a bude to stačit, jako. Jestli bude jak s tou bavlnou, nebo ještě spíš s vajíčkama, tak bude si to, tyjo, kdyby to tam třeba prodalo osivou omylem nebo něco jako úplně za nějakou nevýhodnou cenu. Jsem myslel, že mu to chcem vnutit. Tady někde to máme vyhodit. Tady k nějakému farmářovi či co. Jo, tady jo. Semka to chce, jo. Ty vole, tak to bude super. Tak teď to dopadne špatně. Ty vole, počkej.
Vejď, kámo, smaž to tam, vole. Tak co se ti nelíbí? Možná to nebude mizet, to bude žádná... Ty vole, ale ne jako tamto. Yes, dobrý. Počkej, to je ještě přidělaný, jo, takhle. Tak to jo. Jestli začne upadat ale nějaký jiný palety, tak se budu fakt naštvaný. Určitě ne, to určitě nejde k tomu. Takhle bych to mohl zvedat potom. To jsem chtěl. Erko to bylo. Ty vole, tak teď se trošku bojím. A teď rychle. Upevni to. Dobrý. Uf. Je šance, že se to povede, ale ten, možná, že ten prostředí bude trošku jaksi nejhorší z toho všeho. Se trošku obávám, jakoby no. My už máme jenom stovku. Tyhle to musíme rychle dodělat tu misi, tyhle taková výzva. Kamo. Musím to tam, dík. To musíme rychle dodělat. Tyhle, co s tím teďka? To se povede, hele. Počkej, tady to uvolníme. A prostě to z toho nějak vymlátíme, no. Aha. Dobře, ono možná vadí i tohle. Co teď? Jo, už to jde vymlátit. Tak počkat. Tyhle, už jenom 88, tyhle, takový závod s časem. Takový napínavej. Jestli nebude mít na zaplacení zaměstnancovi, nebo jak to dopadne. Rychle, rychle, rychle. Dělej, dělej, dělej. Už by se to mohlo splnit tím. Tak co? Bude to 75%? Co víc chceš po mně? Možná vadí, že to... Tak teď už je to 100%. Jak jako 75%? Je to nějak jako podle tvých představ nevhodně... Co? Teď je to 50%, ale to musí být totiž otočený asi jinak. Dobře. Ono to musíme mít totiž údajně otočený správně. Tak to je lehce komplikující událost, jakoby. Okolnost. Nevím, proč se mu to nelíbí, že to je převrácený, ale tak teda dobře, no. To je úplně vumlácený totálně. Vemte si, že byste viděli, jak někdo před vaším barákem dělá tohle, jako. S vašimi drahocenými paletami. To byste asi moc nadšení nebyli. Se obávám. A to bude v klidu, hele. Hádám, že to pořád je 50%, jo. Tam vadí ty dvě polety, tamty asi. Se obávám. Jen to úplně nevyhovuje zrovna, jako. Tyba, nevím, se to úplně, počkej, nestačí to už takhle, 75% pořád. Jo, se totiž tam ta paleta se tím posunula, totiž mimo tu hranici. Tak to je lehce pro... Ne, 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 kamo. Počkej, já to zkusím převrátit správně ještě odsaď. Jestli se to nepovede. No, to tak ty vole, jako. No, jak jsem to udělal, vůbec netuším, ale to nevadí. No, ještě by to vadilo, že? Mám jenom 27. 26. To zvládnem. Věříte mi, že to dáme? Teď je 50% zase. Co? Asi se jim nějak nelíbí to, jak to tam s tím házíme, nebo co? Je 75% teď. Jak může být 50%? To jsem úplně nepochopil teď teda. Můžu tě muset otočit pořádně. Ne! Jakoby... To by se dalo považovat za problém. To není úplně to, co jsem chtěl. Není tady nějaký vjezd? Nedá se otevřít brána? Doufám, že jo. Nevypadá to tak úplně jako... Co s tím teď jako? To přejedem, to je nízký. Já tomu věřím, že to přejedem, hle. Bude se pak teda muset ještě vrátit, ale... To se určitě zvládne. Peno... Nebo tady sekne i traktor, to je teda taky možnost. Možná jsme měli spíš tam nadsouvat. To projde, hele. No tak. Drž to. WTF. Tam úplně seklo to kolo. Počkej, dělej. O jest, to už vypadá nadějněj. Už jsme v minusu, mimochodem, jakoby. Do toho dokonce nejde v tomhle stavu. Úplně jak to tam totálně brutálně zasekneme, jako. Určitě ne. Co určitě nestane. Byl to skutečně nejlepší nápad? Myslím, že ne. Ale ještě se z toho dostaneme ven, tak je to dobrý. Dokud se dostanete ven, tak je to ještě v pohodě. Čili teď by to mohlo projít. Ty vole, jest, už to prošlo. OK, vysvobodil jsem to.
Teda počkej, kecám, nic jsem nevysvobodil, teď jsem tady zasekl traktor jenom. Kam se tady nebude dát dostat. No. Musím se tady prorvat, tyjo, natěsno to vyšlo tam. Nestačí, že to máš tady přímo před barákem třeba? Moc asi ne, co? Ti ukradnu popelnici za trest. Já jsem ti to dal dokonce za bránu, to bys měl být radši, ne? Třeba jsem tam zapomněl jednu paletu, ale myslím, že ne. Oh yes. Hlavně to dostat přes plot. Dělej. Počkej, anebo to dostaneme tady na tu druhou stranu rovnou. Když už jsme v tom. To je taky možnost. Tu dáme úplně na to stejný místo, ne ty vole, to snad ne. Mohl by se tam, o, kamo, ještě to tam trošku lehce tam natáhnout a majznout do toho. A bylo by to úplně v pohodě, ale to se zase asi nepovede jako už. WTF. No tak to jsem teda úplně nedomyslel tohle. To bude v pohodě, hele. Dobrý, nevím, co se stalo, ale jsme v pohodě, počkej. A proč? Doufám, že to 75% je jenom proto, že to je špatně otočený. Počkej, tady by se to mohlo povíst. Myslím si, že teď jsem to teda úplně brutálně už zasek. Nasadíme posily a to bude dobrý. No, jakoby to... Počkej, a jo, možná se to povede, teď je šance. O, dobrý, super, dostali jsme to ven. Tak jsem rád, že jsme to odsaď dostali, ale teďka máme další problém, nebo respektive pořád ten stejný, protože fakt potřebujeme nutně, ať se to teda dokončí, jako. WTF? Jsem teda úplně s tímhle nepočítal. Kamu, hlavně, jak to nepřeletí zase tu. Jestli se to dostane zase přes ten plot, tak to zruším tu misi. Yes. Teď už máme šanci, aby se to snad... Teď velice opatrně, krásně to zvládneme. Tak hele, schválně. Tak. No, jakoby, když to popostrčíme, to je v pohodě. Ničemu vadit nebude. Dobrý. Tak co teď? Kamo? Proč je tam 75%? Teda, že by to nebylo dostatečně posunutý třeba. Zase mík je prázdný, a je, to budeme muset pořešit. 75%? Že by to bylo nějak blbě otočený, nebo já nevím. Co teď? Pořád 75%? Kamo? Jestli tam někde je nějaká paleta ještě? Jako doufám, že to není, že se spavnula další třeba. To vypadá to. To není nic. WTF, co tam dělají koně v tom? To je zavřený kůň, chudák nějaký. Nikde tu nic není, jako žádná zapomenutá paleta nebo tak něco. Je to zvláštně natočený, jo, to neříkám. Asi to nemám daný úplně ideálně, ale když to nezalo tu zadní, co spadlo z vozíku, že by to jako nezalo, když by tam spadlo, jo. Já to zkusím do toho nějak rozbourat to. Teď třeba je pořád 75%, i když to tam vůbec není, WTF. Jako to, jak to máte natočený, je na to asi úplně jedno, jakoby. Ne, dobrý, teď už, nevím, dobrý, nějak se to udělalo záhně, netuším prostě, ale hlavně, že to máme dokončený, ty vole, to fakt stálo za ty prachy. Úplně brutálně to za to stálo, jakoby si myslím. Kolik máme zase to? Už máme velkou většinu, tak třeba stěnem do večera zasít ještě. Hele, tak já připojím to osivo. A pojedeme na to pole 10, který máme stejně blízko. Kombajn ten pojede pak domů, toho tam pak pošlu nějak. Nebo tam s ním přejedu pak. Nedoporučuju, jakoby. Proč jsem osvítil vždycky ty? Ty brzy vysvětla netuším, ale... A kombajn asi jedině, no. Počkej. Mám plán. PBTF. Ne, jako s traktorem samotným aspoň se většinou dostanete na kola. What the f... Je to v pohodě. Aspoň traktor, no. Tohle projde, hele. Cože? Mě to tam psalo jako hnojivo, když to nebylo vůbec to. To nevadí. Ale je to dobrý, hele, je to v pohodě. Vyřešil jsem to. Dobrý, takže doporučuji jezdit do zatáčky opatrně jako s takovým nákladem. Je to výhodnější. Není dobrý to úplně strhávat takhle. Jako když to je takhle vratký. Tak. Tak schválně. Doplníme osivo. Možná bude lepší s tím, jak si trošku... No dobře, tak já si... to složím.
a pojedu s tím tam. Možná to budu muset i z toho odepnout, to si už nejsem jistý teďka. A nemusím být. Doplníme. Pořádně doplná. To je úplně přesně, no, tak ono to tam zrovna tohohle toho vychází takhle pěkně. Což je cool. A ještě osivo. Když už, tak. Cool. Super. Tak to máme, myslím si, dost v pohodě. Doufám, že se zvládnem. Počkej, WTF, jsem to otočil. Co provádím, ty vole? Jo, jasně, jdem zasívat tam, kde už je zase to ideální nápad, jakoby. Se myslím. Jsem si řekl, že z nějakého důvodu musím zajet stejně jako jsem stojím s tím prvním traktorem, asi údajně, nebo já netuším. Cool. Tak. Zaměstnanec může pokračovat, tam je kousíček nepohnaný, to nevadí. Zahřem kryt. Hele, takže. Teďka, hele, přejedem asi zpátky na tu farmu. Víš, ono by se to tady možná hodilo ještě. Když to už nebude určitě potřeba. Už je určitě v pohodě. Ty vole. Co dělá? Doufám, že se otáčí jenom, nebo co? Kamo. Vole. Co provádíš, ty vole? On si řekl, že bude znova zasívat tam, kde už je zase to? Nebo co přesně dělá? To je velice chytré, jakoby. A to jsem ho přitom dělal správně. A on to stejně to. Stejně si řekl, že to bude dělat takhle, no. Takže by bylo to bylo úplně jedno, jako jsem mu bude dělat špatně. Třeba by pak ve výsledku dělal správně vlastně ten zaměstnanec. Tak. Ať si maká, teď to doufám mu dojde. To se tady nějak rozrůstá ta plevela. Ale teďka se přeruší tím a bude to v pohodě, doufám. Ale dobrý, jak tam je jako udělaný takhle jiný růst i tý plevela takhle. Jo, jako celkově ten mod na ty roční období, tak je cool. Přidává tam toho spoustu. Úplně to mění to, jak se to jako hraje. Což si myslím, že je fajn. Je to zase taková změna. Musíte to víc tak různě řešit a tak. Zaparknu to tady. Doufám, že to tady zvládnem najet s tím. Určitě jo. Tak. Cool. Super. No. To tady je všechno připravený. A tadyhle to dozaseju už já. Aspoň nebudem platit zaměstnance. Takže poslední průjezd tady, teda doufám, ale jo, to by se měli zvládnout zabrat takhle. Musíme se mrknout schválně za první, kdy se za nejvíc prodá řepka a zároveň, kdyby ta řepka mohla celkově se už dát sklízet. Jako zasali jsme hnedka takhle na začátku jara, takže myslím si, že by to mohlo docela se zvládat. Dobře. Počkej, prostě dělám zase semka. No, takže řepku. Jasně, tu můžeme zasívat tady, takhle jasně a sklízet potom ty krásy. Ještě na začátku zimy ještě můžeme sklízet, koukám. Takže ta má docela dlouhou dobu, kdy se může sklízet, no. Což je cool. Ale bylo by dobrý, no záleží, jestli budeme dávat řepku znova hned. To by pak asi chtělo prostě nějakým jiným, nějakou jinou plodinou, takže to ještě uvidíme, co potom bude, když tak jako další plodina, ale jako každopádně to je docela cool, ty obavlné potřebuje 18 stupňů. No to bude na nějakou exotickou mapu tam nebo něco takovýho. Předpokládám, že na té americké mapě třeba to tam mají udělané na základu, že to tam bude pestovat ta bavlna aspoň. Tady to doufám se zvládne. A chtěl jsem se opět ještě bavlna. Řepka, tak ta se za nejvíc prodá. No tak nějak. Tady no, na začátku zimy, kecám, na konci podzimu, no. Konec podzimu je tak nějak nejlepší, úplně jakoby ten konec toho podzimu, tak to je tak nějak nejvýdělečnější, no, tak to uvidíme. A když tak se týká té řepky, tak můžeme začít to sklízet, pokud to už vyroste do té doby, tak už 7. až 9. den toho léta. Takže to možná nebude trvat tak extrémně dlouho, uvidíme. A když tak to ještě nějak změníme tam, uvidíme. Ještě v season je úplná tmavá noc tmavší než v modu, že není nic vidět, tma je podle ročních období. Tak to je hodně cool, to je hodně dobrý. Potom určitě taky uvidíme. Příště, když tak možná tu tmu budeme buď potom jako nějak přeskakovat tu noc, anebo si pak koupíme, což bych možná udělal rovnou. Jak ten statek, protože to je věc, která se nám podle mě hodně hodí.
To stojí 150 euro prostě a takovýhle hádka, kde se můžeme vyspat, jakoby. Čili musím dát někam, kde se to nebude, kde to nebude překážet. Či já si to dám tady, ty krása, to je top. Počkej, já si to dám tady, fakt na ferovku. Počkej, já to tomu nemůžu dát, jo, tam to už není můj pozemek, ale tady to ještě je můj pozemek, takže já si to dám tady. Yes. Yes, to je hodně vymakaný. Tím pádem se sem můžu i teleportovat takhle, protože by to mělo vybraný normálně jako domov, jasně, takhle statek. A tady mám takhle ty lehátka a předpokládám, že když tam přijdu, nebo se na to stoupnu, jo. Ne, je to tady, stačí u toho a dám, tak můžu dát spát. To je hodně cool. Úplně to tam sedne, úplně bych si myslel, kdybych to nevěděl, že to tam je základně na té mapě už takhle. Jako umístěný ty lehátka. Děkuju vám moc za sledování tohoto videa, to bude všechno pro dnešní díl, budeme určitě zase pokračovat příště, takže si rozhodně hoďte odběr, pokud tady náhodou ještě nemáte odběr, a zapněte si oznámení pomocí zvonečku do tlačítka odebírat, ať nepřijdete o žádný další díly a pokračování. Nezapomeňte, že Farming Simulator 19 single player vychází každou neděli, takže doporučuji určitě hodit follow tady, respektive odběr, a dál můžu taky určitě doporučuji sledovat popisek videa, respektive čekovat popisek videa, protože tam máte odkaz na Twitch, kde jsem celkově i živě streamoval nahrání tohoto videa a živě tam streamu, takže doporučuji hodit follow i na Twitch. Dál máte v popisku videa třeba odkaz na můj YouTube live kanál, kde natáčím vlogy, případně tam máte odkaz i na můj Instagram, který doporučuji určitě čekovat, hodit si tam follow, tam celkově i sdílím třeba nový videjka, různé informace ze zákulisí a co plánuju natáčet, takže doporučuji rozhodně sledovat i právě ten Instagram. A dál máte v popisku videa odkaz i na třeba náš oficiální e-shop, kde si můžete zakoupit náš merch. Případně náš případně odkaz i na Instant Gaming, kde si můžete zakoupit hry za docela dobrou cenu, celkově tím podpořit i další tvorbu, máte tam i třeba Farming Simulator 19, takže doporučuji rozhodně sledovat. Dobře, já se s vámi loučím, uvidíme se zase někdy příště a čau.